No a dneska jsme to mohli dohrát, hoši, tuhletu videohru. Dneska, jestli pán Bůh dá, jestli bude forma, my jsme to možná mohli dokončit. Ale zpět mě trošku vystrašil, tady je tady prostě boss fight na koncu, který je úplně nesmyslně těžký. Nemám dneska nějaký přebastlý mikrofon? Ne, nemám. Já jenom řvu jak primitiv, v pořádku. V pořádku. Beatrice? Is that you? Torzo Noko. My love, I have come back for you as I promised. I do not wish to see you suffer. But you leave me little choice. I am not what you think I am. There cannot be a rival. Lucifer forbids it. You don't have to obey him. Come back to me. Behold the 10 circles of fraud and deceit. Those who have broken the very bond of love and trust. In this place shall they be forever punished. Malakoda, show our guest his eternal resting place. Já ti ukážu, že takový rest in peace až ti bude blbě. No poj. Ojojoj. Ojojoj. A trošku naspamu na dálku. Woohoo! Počkej, to už jsem odsun dál. Jaj, to byl slabý koket. Ježíš, čet. Jak jsem ho zničil, slabýho debílka. To bylo nějaký moc jednoduchý, ne? Jsem čekal, že dostanu totální bídu. Ale kamarád nemohl nic, jsem mu tam uspomoval těma mýma křížema, tyjo. Slovy totálního klasika udělal hovno. My máme nějakého pána? Nebo paní? Kdo pak to je? Thais the Herald. Once beauty now stricken and broke. She really is watching men kill one another over the chance to sleep with her. She suffers here for the crime of flattery. Muži se zabíjeli, aby s ním mohli mít koitus. To je super. Za to ho pošlu do nebíčka. Takže za tohle ho pošleme do nebíčka. Ano, kofejnek jsem si dal, pane Tomáši. Zase jsem tam popl dva monstry. Moje srdíčko brečí. Budu muset pít jako Bláďa karot, jo. Teda, dnes kafe. Kafičko bez kofejnu. Kafičko bez kofejnu budu muset pít, aby jsem byl méně nabuzený. Bude trustworthy. Mimochodem, nemůžeme si dát už ten novej ten. Ten novej upgrade gear. My ještě nemáme sedmičku, no to mě neříkej. No to nehovor. Co je tohleto? Redemption cell. Which extends its durability. Jo počkej, já jsem vynačím, já jsem debil. Dante sacrifice health and mana to deal a heavy amount of damage. To je taková trošku sepuka, jo. To mi moc nelíbí. Si dáme toto. L2 a tohleto, jo. To vypadá docela cool. Vypadá celkem cool. Dej si ice café, káves s velkou čepičkou. To znamená velká čepička.
Elevátore, svez mě do pater nižších, kdy naleznu odpovědi na své otázky. Where I found, what I seek. Hej, jako, já si nemůžu pomoct, chat, ta hra je prostě neskutečná bomba. Budeme hrát tady ty staré hry z éry PS3. Já si reálně nebudu kupovat normálně žádné novinky. Proto všecko, tak posledních několik her nových, jsme hráli, stali fakt za hovno. Úplně na ravinu vám říkám, že jediná dobrá hra, co jsem teďka hrál, byl Cockring, že jo. YouTubeři se, streameři se mohli přihlásit, mohli. Jako je to tvář Twitche, kde máš jako asi prezentovat svůj ripák, ale jako byli tam i VTubeři. Já si to, že to je VTubeři nebo VTubeři, whatever. Kill all enemies using ignified mana. Jo, co píše Bláďa, no. Complete in under 75 seconds. Come show us what you mean. Vláďa je vypnul, když jenom hraje to, když hraje Resident. V japonštině. Nice! Ještě 5 sekund rezervy jsem měl, ty vole. Samozřejmě, že bych taky streamoval, ale neumím malovat. Tak já taky neumím malovat. Ani zpívat, ani hrát na hudební nástroj. Ani tancovat. Ani... Wait, já vlastně neumím vůbec nic? Já jsem vlastně jenom krásný, jak nic jiného neumím. A vlastně... Co umí Petr Žalud? Když vidím tady ty křiže, tak mám chuť si pustit Carpent Brut. To mě něco říká. Mě něco říká, to je taky nějaký old school, ale... Tak, jeden tichý save tady. Té hnusné oblasti. A kontinuujeme. Tak. Flatterers. Flatterers. Whatever. Co děláš? Kokot! On se pustil, chat. To ne já. Myslím tu postavu VTubera, že bych nedokázal. Já nevím, jak se to vůbec dělá, jestli se to nějak jako maluje, nebo jak se to jako designujou. Nevím, jak se to dělajou. Tak ty věci jdou úplně jako mimo mě, já jsem v tomhle tom velmi amatér. Služby? Každopádně pane Darion.cz, dobrý den, nazdar. Nic neříkejte. Just do not say nothing. These souls below, stewed in human filth, suffer for
for the crime of flattery. Tak. Co tu máme hezkého? Get a stohit combo. To nevím, jestli mě povede, ty vole. Chci to zaplatit jako službu, který iPhone... Chci toho zaplatit jako službu, který iPhone, kdyby měl někdo místo webky iPhone. Jako myslíš... Myslíš ten program, co funguje... přes tady můžeš jakoby snímat iPhone jako webku? To vím, že existuje, no. To něco takového je, podobně jako třeba pro Androidy je Droidcam. Funguje to, no, dá se to. Akorát tam je nevýhoda, že ty iPhony se přehřívají, když je máš dlouho jakoby... Jo, takhle. To nevím, vůbec nevím, jak to funguje. Jo, chce to si zaplatit, jo, už jsem to pochopil, tu větu, sorry. Nice, mám to dám. Stovka, hoši. Let's go. S těma tvojí ksichle toho, jak hejbeš, někdo... Jo, rozumím. Jo, chápu. Rozumím. No tady tu sféru si ještě musím rozšířit vzdělání, jo. O sféru týkající se... Aha, já jsem měl skočit pryč, sorry. se mě nenapadlo. O tady tu sféru týkající se, jo, toho, VTuberingu. Já jsem čekal, že dropnu s tím výtahem celým dolů, ale... Ale asi ne. Ty vole, toto je pěkně blbá pasáž. Nebudu vám lhát, to je pěkně na hovno pasáž. Že on ten, ono to je tady. On je to po levé straně, to kam mám skočit. Jsou tady ty old school věci, no. Je to tady někde. Myslím. Tak, dobrý, jsem tu. Potřebujeme asi save. Potřebujeme toto. To z nás udělá silnějšího, lepšího člověka. Už budeme mít dostatek many. Many. Kastrace. Simon. Blindly. Aje. Chci zase tady za vyjebávku. Kdo to vůbec vyhrál? Kdo to vůbec vyhrál? Ještě nikdo, to bude až 22. Tam bude nějaká vybraná, nějaká jakoby top 10. No a přišli, cože to mám dělat za challenge? Já jsem teďka nepřišli, co mám dělat za challenge, do prdele. To je jedno. Bude pak nějaká desítka jakoby lidí. Tady vždycky prostě budou, ty bude jako jeden den streamovat. Prostě má podle nějakého jako plánu, co oni vymyslejí, a pak se vybere ten nejlepší z nich. Nevíte, co tam bylo za to challenge, že to je? Já jsem totiž nepadl, co tam bylo, jak jsem tady reagoval na Venetura. Jo, air kills. Come deeper.
Já si ani nevím, jak mám vyhodit na do vzduchu, tyjo. Nice, jednoho mám. Je ty štítaři nahoru nejdou tyho vůbec. Já to chápu, jak to funguje, já jsem to pochopil, ale... A já jsem ho hnedka zabil, jo. Já ho hnedka zabil, ale mě hodinu vzduchu, já ho hnedka prostě zabil, toho idiota. Nice, jednoho mám. Druhýho, výborný, už to jde. Teď ti s těma štítama nahoru nejdou. Dělá strašně špatně tady ta věc. Dobrý, ještě jeden. Ještě jeden a máme to. No, dobrý. Dobrý. Sice nedostanu bonus, protože jsem to dělal asi tak půl roku, ale... Ale dobrý, mám to. Aspoň něco. Aspoň něco, přátelé, tak. Uiii. Tiresias. The blind prophet of Thebes judged to the eighth circle of fraud. He changed himself from a man to Chat! He changed himself from a man to woman. Teď jsme v roce 1100 něco. Už v téhleté době to bylo možný, chat. Za to tě pošlu do nebe. Už v téhleté době jsme mohli měnit pohlaví. Ježišmarja, teď jsem to posral. To jsem ale mega posral. Teď jsem to tam úplně posral. Aspoň 23 tam je, no, když už nic. Když už nic, tak aspoň tichá 23. Papík. Čet, vy jste dneska nějací zamoklí. Přispějte něčím produktivní do konverzace. Řekněte mi, jak jsem dobrý v téhle videohře třeba. Sorcerers. Co tady bude za challenge? Super. Tady ty skákací věci tak strašně miluju. Jakože tak moc je miluju. No, jsem tady.
Stay in the area for 8 seconds. Jo, počkej, mám zůstat ve vzduchu, jo. Což nejlepší, Matěj, děkuju, pane Markus. Kill two enemies while completing challenge in the air. Tak jo. Tyba, jak mám vydržet 8 sekund ve vzduchu, what the fuck? Dark secrets. Jak mám vydržet 8 sekund ve vzduchu? To nejde, ne? Já to nechápu, jak to mám udělat? Vím. To chápu. Ah, jsem tam. Dobrý. Už jsem to pochopil, ono stačí mačkat tohleto jak Magorfo dokola a furt tě to drží nahoře. Pohoda. Ale opět teda bez bonusu, no. Co se dá dělat? Tady do něčeho buchneme a bude to fajn určitě. Tady jsem měl zase někam skočit. Já se poseru, tady jsem měl zase někam skočit. Ach jo. Já jsem vůbec ale nevěděl kam, protože ta kamera není moc kamarádská. Kde jsem? Ne. Nebo tam doleva? Asi stejně jak předtím to bude. Předpokládám. Jestli jsou moje výpočty pravdivé. Teda cože? Jo. Nečekaně. Asi občas připadám, že jsou trošku retardovaný v té hře, ale... Co už no. To je nějaká challenge, jo? Among the worst of the liars. Tak ho dopadne taky naše vláda, co nevidět. Až se ti radikální trošku zbouřijou. Až nebudou mít peníze. Tak to dopadne přesně takhle. Destroy all enemies and protect the human. Chtějám někoho chránit. Keep all innocents alive. Dobře. Why did you really come after me? What are you saving? Peňáze? Toto je myslím, že pátý nebo šestý? Myslím, že tohle je pátý, mám takový pocit. Peňáze? Peňáze? Hodili byste nějaké peňáze navíc, nemáš? Já jsem teďka vyhodil asi 15 000 za tu kameru. K čemu? Hovnu! No jistě! To je pohodě, tady stačí spamovat ty kříže a dáš to jak nic, sice to není tak cool. Vypadá, že to nemělo být, no těším se. Tady tuhle tu challenge.
Pane Markuse, kolik tam chybí do finále tady té hry? Moc asi ne, ne? Nebo jo? A podle toho, co se teďka napsal, tak usuzuju, že tu hru znáte, minimálně. Můžete jenom fotit akty, jo ano, nějaký fotečky na Patreon, jak si udělám. Ale finále téhleté hry dám na Patreon, kdybyste ho chtěli vidět. Placený obsah. Kilo za měsíc. Furt to míněš na Twitchi a furt z toho umí větší procento než na Twitchi. To bylo lehký. Mě stačilo spamovat s těma křížema jenom. Co to tu je? Tak to jsou duše. Nice, děkuju. Počkej, bacha, vypadá, že mi to mělo spadnout na hlavu. Tady ta brána. Do středu země. Jo takhle, aha. Znáš opravdu Danteho? Ne! Na fotě tak si na místo pera dáš biceps. Nice, to by bylo, hodně stylový. Tady tyhle ty věci, mně přijde, že občas jsou strašně na prd, jak to mám přes ten PS Now. A nebo jenom moc rychle mačkám ty čudle. Je taky možný. Tak, teďka bude šestý kruh. Nebo nějaká další krásná challenge, jo? Hypokrites. Six ditched. Dobrý den, pane Martino. A já jsem neměl jako špatnou náladu, já jsem spíš byl takový jako rozhozený, než že by se měl špatnou náladu. Neviděl. Kill enemies without using mana. Completed under 1 minute. Pohoda. Kurva, ale ne. Challenge cancelled, escape, cože? Co mám escape note? Kurva, mám escape note vůbec? Kurva! Tak jo. No, ona byla v pohodičce. No dobré. Ano. Ty krou. To čo bylo? Co to? Tak to bylo hodně dobrý. Ty krávo. Takovej zupa jumpa. To bylo hodně dobrý, kamaráde. Ale nedostal jsem ten soulovej bonus, jo. Toto, jak jsem to tady zachránil strašně. Nešlo nic, ještě. Jdeme na osmý kruh. Jdeme na osmý kokring. Zlodějové.
below. Dobrý den. Kill all enemies before health depletes. Complete under 1 minute. Go. What did you promise that kolik tady je? Vratromile, to se super posral, ne? Mám to? Yes! Dokonce i ty bonusy dostaneme teďka. Nice, nice, nice! Máme dneska formu, če docela. Když dáme ty challenge s tím bonusem. Já si myslím, že tyhle challenge nejsou úplně jednoduché. Tady to má prostě strašný problém, tady ty pasáže. Jak to hrajou takhle přes to tok, přes ten PS Now. To prostě hýbe trošku jinak, než by se to hýbat mělo. Já jsem to posral úplně. Ne, já si myslím, že já to musím skočit, jakmile to jde nahoru, ten elevátor. Křiž naprosto nemá šanci, ne asi. Jen 3 kříže bílého kamenu. Vlaďo, nekoukej! Kurva, Vlaďo, ne! Ne, to je moje demence, on se tady prostě zasekává úplně. Dobrý. Už jsme doma. Už jsme doma, chat, v klidu. Vždycky tady párkrát posteru, ale pak je to dobrý. Držel ho? Držím ho. Mám ho v ruce. Teda mě, že nemám tu kameru dát kam líp, já bych si dal třeba za sebe, abyste viděli prostě trošku lepší úhel, ale... Jako nemám to jak protáhnout to USBčko. Evil counselors. Ale co to je pěkný, ty jo. Co to jako je tady za vyjebávku? Budeme se skákat přes ohnivou liánu. Let's go. Dobrého nepálí, čec. Co tady bude za challenge? Kill on enemies while unable to block? Prostě já stejně neblokuju. Já stejně neblokuju, takže to je v pohodě. Ale ne, to jsou ti, co to se točí, ty vole. On zatočí! Je to tak? Tak tohle bylo ale jako mega jednoduchý. Fucking easy.
Další bonus pro strejdy světa. Poktásty. Tam. So good and so tasty. Ale manu si vezmeme, tu potřebujeme. To je zapotřebí, máme tady saviero, boom. Boom, prásk, rána do kouta. Teď to si nabídneme. Kastrace. Takzvaný císařák. Followers of Discord. Hele, to je předchůdce Discordu tady chat. To jsou ty Discordy tady. Tak. Kill all enemies without arresting the hit counter. Vital resetting hit counter, tak to nevím, no. Zkusíme. Challenge fail. Jak resetting hit counter? Ty jsi neresetoval hit counter, ne? Cože? Without resetting the hit counter. Tomu nerozumím. To mám jako prostě furt sekat akorát. Asi jo. Single combo, asi jo no. To mám všechno v rámci jednoho komba. Cross attacks, aha. Je pěkně debilní toto. Of naked souls behold many, co? To znělo docela dobře. Teďka to bloknu, že? To je na hovno, to bude asi nejtěžší, přátelé. A ono nevadí, když mě trefujou, co jsem tak pochopil asi. No tak teďka mě trefil hodně a... Ach jo. To bude nejtěžší. To bude tortura, přátelé. To bude tortura, hoši. O tom jsem přesvědčený. Jak to může být fail, vole? To je debilní! Ty vole, bohu dík. Já jsem se lekl, že jich tam bude víc těch enema, jako že jich bylo tak málo. Kdyby ta horda těch dementů byla větší, tak jsou jako pěkně v prdeli. Ještě že tak. Dobrý.
Cože, ono to ani nespoilerovalo ten výtah? Jsem překvapený. Co máme tady za ženu? Mirha. Daughter of King of Assyria. Who lies in the inferno with only her insanity left. She disguised herself to seduce her own father. Kurvička. Tomáši, taky bys seduce vlastního otce. Byl by si super seducer. Verčo, čau. Dobrý den. Dlouho jsme se neviděli, jak pak se dneska máš, jsi svěží. No, tak to jsem postral. Vypadá, že to mám super. Jaj, vlastně dneska je pátek, no. Takže to rozvítá do práce asi zas. A jo, vlastně, sorry, já jsem zapomněl, blbeček. Hold, pane Tomáši, nemůžu si pamatovat všechno. Nemůžu si pamatovat všechno, tyjo. Já jsem vám celkem fajn, docela dobrý. Docela to jde dneska. Tak já to, víš co, tak já jak prostě chodím do práce tak nějak všelijak. Tak já to nemám jak většina lidí, že jo, kteří si prostě říkají, ať už je pátek, ať nemusím do práce. Nevím, co tam bylo za challenge, zase, vlastně se zase zakecal, je to endurance test. To mám prostě vydržet 5 minut, jo? To je pohoda. Já vydržím daleko víc než 5 minut. Ale ani ne, ku podivu, docela mi to jde. A to bude tím, že já jsem, že tyhle ty hry mám celkem nahraný, že jo? Už jsem dohrál všechny God of War a tady ten hry na podobnej styl, a jinak je to prý docela těžký, no. Tak. Není to úplně pro každého. Ale Petr Český mrak říkal, že to hrál jako malý. To by to by chtělo remaster, no, určitě. To je jako God of War, ty vole, ta jednička, dvojka jsou kouzelné hry. Myslím si, že hodně lidí odradí to, že tady prostě nedá hýbat s kamerou, že jo, že to je FPS, dvojky už dokonce. A je to prostě stará hra. Tady po farmě hodně stovů si myslím, tak tady zvládnu zabít hodně. Zaklínač ježička na hard, já jsem nikdy nehrál žádný RPGčku na hard, protože zrovna u těch RPGček mi to přijde celkem debilní. Protože jsou prostě dlouhý ty hry, že jo. A nechceš se několik hodin, že jo, soustředit na to, že ta hra je fakt jako těžká. Tam jsem mi spíš dával ten pochod smrti, ale to je jako lehký. Tam je těžký jenom ten začátek na pochod smrti. Ale jestli někdy v roce 2050 vidíte ten next gen na ten zaklínač, na tom zaklínače trojku, tak jsem in. Tak jsem jako in.
The wind is blowing. A to jsem asi nehrál. Zaklínače prvního na hard. A tyhle, tam musí být určitě peklo ten první souboj. S tím psem, jak se jmenoval speciálně ten pes? Bestie, ne? To jsem mu říkal. Bestie tuším, ne? Jo. To mi to tak 5 hodin? A tak to by mě mohlo. Ale že bych to takhle hrál možná sám, no. A když se hrál off, že jako nestreamu, tak mi to asi nevadí. To prostě všechno nedá na první pokus. A když hrál na tom streamu, tak je to trošku jiný. To prostě potřebuješ, tyjo, mít konstantní progres, že? To prostě chceš, aby ti lidi na tom streamu se nenudili. A prostě ten gameplay nějak vypadá. Tak to jsou kolikrát jako nasrané, že? Když mi něco nejde. Což je celkem přirozený, bych řekl. Jako bych to asi zvládl, si myslím. Většinou ty staré hry, když si ve staré hře dáš hard, tak je to jakože fakt hard, jo. Já jsem to nestihl včas, čete. Brdě, mohla být zase bonus. Na streamu je to na nic, no, ale já to hrál vždycky tak hodinu a pak šla něco jiného. No, to je taky věc druhá, no. Responsible for this. Take care of my sister. I am responsible. Hang him. Prepare to march tonight. When the noble Saladin learns of this atrocity, he will bring forth the forces of hell. Beatrice, I will protect you. To death for your crime. What is your answer for this treachery? No. I give up on this journey. My place is here in hell. Yours is in paradise. I am truly sorry for what I have done. May you one day forgive me. My cross. Beatrice. You've done well, Dante.
And though you may not understand it now, you have saved much more than this innocent soul. For your role in the ongoing battle is more important than you can possibly imagine. I don't understand. Your redemption is near. Wait! I have to take care of her! I have come this far! Trust me. You will see her again. Přátelé, Beatrice je zachráněna, nicméně musíme se vykoupit ještě my z tohohle utrpení. A já myslím, že já mám takový neblahý pocit, že teďka dojde na lámání chleba, přátelé. Tak pan Martin dostal z vás potenciálem s tím, že to ještě pan Mráček přehodnotí. Ale možná pro Clouda možná lepší, protože Skavo fakt nemá rád hodně. Final Circle? Já mám pocit, že tam už možná bude ten fight s tím Luciferem, ne? Máme kříž vůbec? Jo, máme kříž ještě furt. Jen tři kříže z bílého kamení. Dobře, Řešku ještě míň. A co se mu jako Skavovi nelíbilo? Říkal k tomu něco? Martine? Jako nejvíc? Traitor to family and country. Hey, he sits in the lowest circle of hell. He murdered his own son for the sake of revenge. To je docela zmrt jako Albergio. Albergo. Tyhle, co to je za jméno? Stejně pojď do nebíčka. Já jsem good guy. Já zachraňuji tady tyhle ty méně cený kousky. Ztracený případy. Kdyby jsem byl fitness trenér, tak trénuji jenom ty ztracený případy. Protože trénovat ty lidi, co mají nadání, to umí každej. Ty, já jsem přišel na to, že vlastně celou dobu jsem tohleto dělal špatně, chat. Tady není cílem pochytat všecko. A to je cílem to spíš jako všechno trefit, no. Proč bych ho zabil, tak ale víš co, já jsem hodný kluk. Neříkal úplně, ale hrozně ho naštval, rozsmutnil ten rozhovor s tebou, že Cloud nevidí to, co on. No jo, no. Ale je tam prostě strašně moc lidí, jo. Tomu jako reálně mu to ani nemůžeme mít za zlý, že prostě ten Cloud to bere tak, jak to bere. Já kdybych reálně viděl třeba třetinu toho, co on za ten den, tak mě by ty lidi úplně jako... Víš? Mě by ty lidi jako úplně srali, hej. Skrze to, že jako nebudeme se ojevávat, ale... Hodně z těch lidí, co tam je, jsou prostě jako trolls, jo? Prostě lidi, co jako ne, no. Prostě tam mají hodně jako dobrých lidí, jo? Vybrat prostě, ne, je to těžký, není to lehký úkol. Kurva. Je tam 8 porodců, že jo? Těch 8 porodců si každý vybere nějakých svých několik kandidátů. Nevím kolik. Je on mě furt háže dolů tady ten kokot. Já se teďka soustředím na to, co ti chci říct. Je tam prostě 8 porodců, že jo? Těch 8 porodců si prostě vybere nějakých svých jako několik konňů. No a ty jména, co se budou opakovat, tak jdou do té finální desítky, že jo? Logicky. Na tom jako není moc co řešit. Ale jako, aspoň jako respekt pro toho Clouda.
do prdele. Co mám dělat? Aspoň jako respekt pro toho Klauda, že ty lidi fakt jako prochází, jo? Protože já si třeba myslím, že Vojtěch, Herdina tady těhletí na to docela serou. Čudlo, Zíko. Stačí prostě mimo range asi, jo? Do prdele, ale to je na hovno strašně. Jak ten dědek fouká, nevím co mám dělat pořádně. No jasně, to je tak no. Ale prostě pro jednoho 10 lidí, což je prostě zužuje to... No. Nevím ale, to mají vymyšlený no, je to... Není to úplně jednoduchý pro ně. A jako já si myslím, že na rovinu hlavní slovo v tomhle tom bude mít nějaký jako prostě marketingový tým toho Medvongu, jo, co prostě si vybere někoho, kdo tým na tu propagaci bude sedět nejvíc. To je jednoduchý. Jak dokáže zaotřít blízko webka, když je v čem něco nejblíž? Ale já nemám kontinuální fokus, já mám manuální fokus, takže nedokáže moc. Ale když si dám, dívej, když si dám, já ti to můžu ukázat. Počkej. Já ti to můžu ukázat. Když si dám tenhle ten fokus, tak on je sice dobrý, akorát, že když se podíváte sem, tak mě tady prostě z nějakého důvodu dělá ty světla tohle. Mě to tady prostě takhle vygluje. A když mám ten kontinuální fokus, tak to umí toto. Nebo doufám, že to umí. Jo? Umí to dobře zaostřit. Akorát, že tohle je jako neúnosný, to tam jako nemůžu mít. A teď se vám musím zase zaostřit, chat. Tak, už jsem ostrý jako břitva. Tak ti budou mít velký slovo v top 10, ale do top 10 zase... Já si myslím, že právě jo. Že oni si jako vyberou... ti lidi. Nevím, hele, neřešme to tolik asi. Asi to neřešme tolik. Stejně vyřešíme hovno. Začete, počkejte, já to teďka nechci postrat, já se teďka budu soustředit trošku, jo? Celebrito zasraná, ahaha, nazar Ondřej. Uf, dobrý. V našich srdcích si vítěz, děkuji ti za motivační slova. Jste z toho měli prdel, co určitě zas? Skoro ten nebyl Jimmy, ten by se mě vysmál úplně maximálně určitě. Já právě chci si koupit pak webku a streamovat bez mikrofonu. What the fuck, to spíš obráceně, ne? Kurva, jo dobrý.
Protože nevěděl, tam víme o smrti, víš, to takhle. No jako trošku jsem tam byl sračky, nebudeme si nic namlouvat, úplně to nebylo jako topánek. Třeba udělat pantomimu. A tak jako, proč ne? Může dělat co chce. Ne na mě. Ty budeš taky nějaký zasraný VTuber, Venetore, oh boy. A nebo si budeš natáčet penis tou webkamerou. Tu webku bez tak chce na hot tub streamy. Bude natáčet tam ten bazének, ne? A kurva! Dobrý, jsme tu. Threshery. Nevím, jak se ta postava ani dělá. Bude kreslit na pero různý obličeje a výrazy. Oh boy, tyve. Proč jsem si myslel, že je teďka zapotřebí Si jsem dát velkou webku a bavit se s vámi na nějaký dobrý téma. Stačilo přečíst to, co napsala Srstka, a už jsem zjistil, že to možná radši hrát. For betrayed the love and trust that nature makes. At the center of the universe, in the seat of the devil himself, every traitor is consumed eternally. Ano. Doufám, že budu skonzumován. A tak voje! Co to je za hovínko tady? Zašla půjde po lehoučku. Mějte uši nastražené, zde je království broučku. Ne? Not good. Jasně, měj se krásně, Verčo, čau. Teď počkejte, já se teď musím soustředit, já to nechci jít znova. Tahle ta pasáž není moc fantastická. Sleduješ mě? Sleduješ mě, jak se to dělá? Bože, to bylo hrůzostrašné a děsivé. Peklo nám tady zamrzlo. A tohle je ten poslední kruh, kde vlastně...
o ty hříchy, vlastně jak tak nějak jakoby stresta úplně, co jsem pochopil od toho Virgila. No, aspoň něco. Aspoň něco. Bum, bum! Tak, do prdele. Jsme pěkně v prdeli, kámové bráškové. Lol, to co mu dalo vzade myč? Haló? Alexander, Attila, Lancelot. Only you possessed a soul black enough to free me. I gave my soul to free Beatrice, not you. Did you really think this was all about the girl? She was the bait! Her soul is free now. Only you and I remain! Come for me, holy warrior! Come! Fulfill your destiny! Dám si pro něj, ty vole. You cannot imagine what it means to be free of that prison! Now, truly, creature. Feel the pain I
I have built. Foul human! Yield to my supremacy! To nie było mój flash? For reason and justice, and then he made you in his image. You, the flawed creation, and I was to bow down to you. My gratitude for breaking the chains of Judeca. You dolt! Behold your ruin, and witness my escape into the kingdom of purgatory and paradise! I am the favored son! Čet, ty vole, to je šílený fight, prdele. Musím se soustředit. Chvilku počkejte. Shall all witness the end of the universe!
Wait! There's just one last minor detail with which I ought to make you familiar. You can't go anywhere. Not a single soul may leave this place. It is forbidden by him. I am so sick of you. I will reclaim my rightful place in paradise. My path will be paved with the sins of man, and yours, Dante, shall be the bedrock of my return. And all that is good shall be gone from the universe forever! Not yet. I have collected many souls on this pilgrimage. Souls that I have freed from this inferno. And together, they now possess the power to free me! Father, mother, brothers, absolve me! This power, Dante, we can use it together. You and I, friend, just think what we could achieve. I would rather not. Dante. I can reunite you with Beatrice. Together, we will rule the three kingdoms of the afterlife. It's not going to happen. Dante. I did not die, and I did not live. To je škoda, že to to be continued se nestalo skutečností, tyjo.
Poklona. Přátelé, právě jste viděli, jak hra z roku 2010 dokonale dokázala převálcovat novinky z roku 2022. Kamaráde, tohle bylo fantazie. Tohle byla fantazie. Neřekl bych, že to je lepší než God of War. Je to trošku jako níž než God of War, ale taktéž velmi jako výborná hra, tyjo. Velmi výborná hra. Jednak po stránce gameplayové, jednak po stránce designové, jednak po stránce, který Kipi zmiňoval, těch herců, ty vole. Brutální. Neskutečný. 2010 prostě. A opět zase totální jako nekompromisnost, jo. Samý kozy, prdele, péra, teďka jsme viděli péra. Brutalita jak prase, šlapání na rypáky, hnusy a všechno to, co mám strašně rád, takže... Přátelé... I'm fully satisfied with this game. Totální vrchol. Takhle si představuju hry, jo. Ne jak ty sračky, co vychází teď. Ne jak, vole, nějaký dokvory, který bylo, vole, spíchnutý na koleniu 12letýho děcka, jo. Toto je hra. This is kurva game. Takhle mají vypadat hry. Totální nekompromisnost, brutální design, brutální gameplay. Dobrý příběh mimochodem, který samozřejmě koresponduje s opravdovým Dantovým infernem, ale brutal. Brutal. Brutal, brutal. Kdo nehrál, jakoby nežil, přátelé. Jak je tomu, na jakém to bylo postaveném příběhu té hudbě, něco? Velmi dobrý zážitek. Jo, perfektní, perfektní zážitek. Kláp, seš frajer. Jako ono to nebylo těžký, já jsem se strašně bál. Protože Space a hodně lidí mi říkal, že to je fakt jako těžký, ale na tu normal to šlo úplně v pohodě zahrát. Kdyby jsem si dal tu hard, tak tady tenhle ten fight bude asi hodně hard, to věřím. Protože jste viděli, že teďka jsem se dostal třeba už na docela malý životy v tomhle tom fightu, jo. Nebylo to úplně jednoduchý, nebo jako na tu normal to bylo jednoduchý, ale na tu nějakou tu těžší by to bylo asi zajímavější, no. Prostě je to better, ne asi. Je to totálně better. Pořád ani doufám, že stejný pocit si odnesu z chystané hry Scorn. Tak Scorn bude trošku na něčem jinačím, tyjo. Scorn bude trošku na jinačím jádru. Ale taky doufám, že to bude dobrá hra. To si mimochodem chci předobjednat. Scorna. A to je všecko, jo? Okej. Okej, okej, že nějaká podtitulkovka tam nebyla. Mimochodem, jak jsem se teď díval v tom menu, tak tady se dokonce normálně píše o tom Dantem, o tom našem hlavním aktérovi. Jo. Dante born under the sea of Gemini. On je taky blíženec jako já, tyjo. Ve Florenci. Danteho matka byla Bella. První znamení Beatrice, která byla narozena ve 1266. Dante of Alighiero. Dante's father. Jo, death of Alighiero. Alighiero byl ten jeho otec, jo. Second recorded encounter with Beatrice. Marriage to Gemma Donati. Ty vole, ze kterou měl 3, možná 4 děcka. Present at the Battle of Campaldino as horse soldier and siege of Caprona. Death of Beatrice. Studies in Florence with Dominicans. Tady ten La Vita Nuevo, pozor na, ty máte prostě strašně moc jako podkladů, abyste se mohli nastudovat. Nějaký věci o tady té reálné osobě. Mega dobrý, mega dobrý. Cením, jak svině na tuhletu videohru. Fakt jsem si to užil. Fakt jsem si to užil. Včera to teda nevyšlo, to hrání, jsme to museli dát takhle dneska. Ale o to víc si myslím, že jsem si to dneska užil, protože teďka jsem byl fresh, krásně jsem si dal tady necelý 2 hodinky gameplaye. A jsem maximálně možně spokojený, přátelé. Bylo to super, bylo to strašně super, kouzelný. Bylo to kouzelné. Ne jak to query, ty vole. To mě bylo normálně špatně, když jsem to dohrál. A tady se cítím jako král. Starý hry na hard je velký špatný, je no, je. Very, very bit.